Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 7. Před prvním cvičením je tady pergamen, na kterém si připomeneme nějaké dosavadní znalosti. Pojďme se podívat na animaci a připomenout si to podrobně. Tak, co tu máme nejdříve? Přímá čára. Na rýsování přímé čáry potřebujeme pravítko. Takže čára narýsovaná podle pravítka je přímá čára lomená čára, tak to jsou vlastně přímé čáry rýsované podle pravítka, které na sebe navazují. Je to taková klikatina. Tak to byla lomená čára, křivá čára. Na rýsování vlastně kreslení křivé čáry pravítko nepotřebujeme. To nakreslíme od ruky takovou čáru. Bod A takže bod značíme křížkem a popisujeme velkým tiskacím písmem. Bod B leží na přímé čáře. Máme přímou čáru a bod B, který leží na přímé čáře, vyznačíme krátkou čárkou, která tvoří křížek. Opět pojmenujeme velkým tiskacím písmem. Bod C neleží na přímé čáře, takže přímá čára a bod C je mimo té přímé čáry. Je opět ověznačen křížkem a pojmenován velkým čiskacím písmem. Tak tady máme přehled, výborně. Budeme to potřebovat a jdeme do prvního cvičení. Tak pojďme na to. Přečteme si společně zadání k řešení následujících úkolů použij sešit na rýsování. Tak to je takový ten sešit, kde nejsou žádné linky. Geometrie se tomu občas říká. Tak to určitě před sebou máte. No a pustíme se společně do rýsování úlohy A. Přečteme si zadání. Narýsuj nebo nakresli dvě přímé čáry, Tři křivé čáry a jednu lomenou čáru. Tak si připravte pravítko, já si ho trošku zkrátím a budeme postupně rýsovat nebo kreslit. Takže nejdříve je tady dvě přímé čáry. Tak podle pravítka jedna přímá čára, no a já tu druhou zkusím takhle svisle. Tak, mám splněno nyní tři křivé čáry. Tak na to pravítko nepotřebuju. To stačí kreslit od ruky. Tak jedna křivá čára, druhá křivá čára, třetí křivá čára. Hotovo. A jednu lomenou čáru. Fajn, takže lomenou čáru. To jsou vlastně přímé čáry, které na sebe navazují. Takže takhle. A teďka tady musím navázat, tam se to bude lomit. Tak, a teďka tady, tak to musím pravítko. Tak, a mám zde. Jo, navazuje, jo. Lomenou čáru. Takže ještě jednou. Dvě přímé, tady, tady, tři křivé, jedna, dva, tři a jedna lomená čára. Tak, jak vypadá řešení? Tak, oni nárýsovali dvě přímé, tři křivé a jednu lomenou. Takže jsme si to ukázali. Nyní si přerušte video, všechno narýsujte do svých sešitů, no a až to budete mít narýsované, tak se podíváme na další úlohu B. Výborně, tak si jdeme přečíst zadání. Narýsuj přímou čáru a vyznač bod A, který leží na přímé čáře. O tom jsme říkali v úvodu videa. Takže teďka to zkuste nejdříve samostatně, přerušte video, no a potom to narýsuji já a porovnáme se, řeš se řešením. Tak výborně, tak jak jste to udělali. Narýsuj přímou čáru, k tomu potřebuji pravítko, takže pravítko, přímá čára a vyznač bod A, ale pozor, který leží na přímé čáře. Takže jenom takhle krátká čárka, která tvoří křížek s tou přímou čárou a pojmenujeme velkým tiskacím písmenem A, protože bod se má. Nazývat bod A. Tak, takhle moje řešení. Takhle vypadá řešení další. Výborně. Jdeme na další úkol. Přečteme si zadání. Narýsuj přímou čáru a poté vyznač bod B, který neleží na přímé čáře. Takže opět nejdříve samostatně a potom budu rýsovat já a porovnáme řešení. Výborně, tak teďka moje rýsování, přímou čáru, beru si pravítko a neudělám to takhle, ale udělám na rýsu jakhle do kopce. Výborně, a teďka vyznač bod B, ale pozor, který neleží na přímé čáře, tak musí být úplně někde bokem. Takže tentokrát bod značíme křížkem, ale musíme ho pojmenovat bod B. Toto je moje řešení, tak to vypadá tady to řešení, no a vaše řešení může vypadat ještě jinak, ale pokud to splňuje tohle zadání, tak je správné. Tak máme za sebou vlastně tři cvičení na rýsování. Jak se vám rýsovalo? Dobrá práce? Skvělý! Tak se pustíme do druhého cvičení.